Dámy a pánové, dobrý večer. Možná jste tomu nevěřili, ale ty dva roky, co jsme se neviděli, byly neskutečně dlouhé a já se opravdu přiznám, že jsem patřil k těm pesimistům, kteří si říkali, že snad už nic nikdy takového neproběhne. Přesto mám radost z toho, že se můžeme vidět tváří v tvář na jednom z nejstarších a největších festivalů v Evropě tady ve Strážnici. Dámy a pánové, vítejte na 77. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu Strážnice a 40. ročníku